necháme tomu trošku čuchnout. Nastartujeme potom pákou, je to prostě úžasná podívaná. Takže obora. Pojďme to roztleskat, tenhle tým si to určitě zaslouží. Pojďme na to! Ano, je odstartováno pro oboru, jdeme na to! A tam bylo škoda toho košičku, trošičku se nám to šprejclo, ale máme tady někdy kolem 7. vteřiny. Nalej se nám daří. A teď musíme zatočit kohout. A voda nám jde dopředu někdy kolem 15. vteřiny. Vidíte, že nám to trošku zakouřilo, ale jinak to tam běží krásně. Takže máme tady 25. vteřinu. A mohli bychom se dostat na úroveň 30 vteřin. Ano, 29.68. Veliký potlesk, vážení přátelé.